My jsme dneska tahali opět od začátku za nejkračší konec. Máme to ten západ nás nehodnotil, prohráli jsme, pořád budeme 3-2 v sérii a jedeme k nám. My si to stále užíváme. Chtěli jsme se ještě jednou dostat do Ústí, tam jsme se dostali a uvidíme, co dál. Jo, tam se moc na ty parametry nekoukám, se kouká na to, aby se vyhrálo, jak se to viděli vidět zhora, to je samozřejmě něco jiného, ale Ústí hraje pořád stejně dobře a je fakt, že dneska jsme hráli trošku víc obětavější než tam těch zápasech a to se nám podařilo vyhrát. Já si myslím, že všechny ty zápasy jsou takový vyhrocený a bojovní a jdeme dál. Tak hodně vyloučených, no. Říkám, je asi rarita v republice, 3x ve 3 na domácím hřišti, to se nikde jinde nestane, i kdyby se střílelo, to prostě se stane pouze tady. To se prostě nestane, to si můžete zmapovat ty zápasy. Ale nicméně zase jsme se tam dopustili některých zbytečných faulů, o tím jsme soupeře pustili do hry. Oni ty přesilovky mají fantastický, takže nevím, no, někdy je to faul, nefaul, někdy to faul je, prostě pak se to takhle sejde, najednou máte 3 vyloučení v řadě, je z toho problém. Tam přesilovky mají fantastický a musíme se vyvarovat, i když já nevím, jako, no, to nevím, to bychom tam možná nesměli ani na ten led vlast, to bychom neměli 8 nebo 10 vyloučených. Já bych jenom tomu chtěl říct, že já si myslím, že tady to čtvrtfinále už by mělo pískat rozhodčí se stavili. Tady ty někteří rozhodčí na to nemají. A já to nechci jako si stěžovat na rozhodčí, ale někdy to je hruza, ale ten na obě dvě strany. On nás tady klub má otřes mozku, je ženy zuby, on to nevidí, jsou tam 4 a řekne, že to nevidí. Ale to si nechci vůbec nechci stěžovat na rozhodčí, ale oni pískají. Nebudu prostě špatně na obě dvě strany.